Cloud je, když svůj software spouštíte na druhém konci tady tohohle drátu, nebo tam máte svoje data, anebo obojí. Jestli si říkáte, že to je dost zjednodušená definice, tak máte pravdu, ale pro potřeby tohohle videa bude bohatě stačit. Jeden problém s cloudem je to, že je to natolik vyhypované a nadužívané slovo, že pomalu ztrácí význam. Takže někteří lidi řeknou, je to v cloudu a chtějí tím říct, je to online, je to na internetu. A to není pravda, to není to samý. To je taky jeden z důvodů, proč spousta lidí, kteří dělají v technologiích, tak nemají slovo cloud v lásce a začínají na něj být alergičtí. A to si myslím, že je hodně smutný a špatný, protože cloud je ve skutečnosti hodně zajímavá věc a hodně zajímavý koncept. Cloud rozhodně není jenom módní slovo. A já chci ukázat, že je to velmi logický důsledek vývoje, který zatím informační technologie prodělaly. Skoro každá technologie, na kterou se podíváte, je buď to ve stádiu inovace nebo stádiu produktů na zakázku, produktů a potom, pokud to jde, tak služby. Hezky se to srovnává na příkladu elektřiny. Vezměte si, elektřina taky nebyla vždycky dostupná, kdykoliv jste někam přišli přímo ze zásuvky. Někdy kolem roku 1820 byla elektřina inovace. Byla to prostě byl pár prototypů, které dokázaly vytvářet, generovat elektřinu. V podstatě jste si je nemohli koupit. Taky výpočetní technika byla samozřejmě kdysi inovace. 1940, první sálové počítače, zase nemohli jste si je koupit, ale existovaly. Pak přišly produkty na zakázku. 1830 Hippolyte Pixie, první generátor, který jste si mohli zakázkově nakoupit. Museli jste být strašně bohatí, respektive museli jste být továrna nebo něco podobného. V domu jste si rozhodně elektřinu nekupovali. Výpočetní technika 1945 a dál, sálové počítače na zakázku od IBM. První masově vyráběný generátor nebo produkt, elektřina jako produkt, přišel někdy v 1860 a byl to Grahamův generátor. První masově vyráběný počítač přišel v 50. letech a s ním i informační technologie jako produkt. Až někdy na přelomu 19. a 20. století začaly existovat první elektrické sítě Westinghouse, Edison. 30. léta 20. století v USA první národní elektrická síť, tedy možnost přijít někam, vzít standardizovanou zástrčku, zasunout ji do zásuvky a mít elektřinu. Tím, že se nějaká technologie stane komoditou, přestáváme spoustu věcí řešit. To znamená, u elektřiny, když přijdete do nějakého baráku, většinou můžete předpokládat, že tam ta elektřina bude v nějaké standardní zásuvce, prostě zasunete a jedete. Vůbec neřešíte věci typu, kde stojí elektrárna, v jakém je stavu, jestli náhodou elektřina nepochází ze dvou různých elektráren. Nic z toho vás nezajímá, protože jediné, co potřebujete udělat, je zasunout zástrčku do zásuvky a vidět, že tam bude elektřina. No a cloud computing je ta samá idea, akorát s výpočetní technikou. To znamená, přijdete někam a chcete svoje data nebo chcete nějaký váš software spustit. Nemusíte řešit, jestli u sebe máte takový nebo makový počítač. Stačí vám zasunout věc do zásuvky, respektive být na Wi-Fi a máte váš software, máte vaše data kdykoliv k dispozici. Je další způsob, jak se na to dívat. Vezměte si, že když máte počítač, ten počítač 90% času nejede ani na 5% svého výkonu. A pak jsou chvíle, kdy naopak ten počítač nestíhá. To znamená, otevíráte velký soubor, čekáte někdy až minuty, než se otevře a než s ním můžete pracovat. A to je přece strašně neefektivní. Vy sebou taháte super počítač, který se většinu času fláká a potom, když ho nejvíc potřebujete, tak je strašně pomalý. Srovnejte si to s cloudem. Máte spoustu lidí, kteří se připojují k jednomu cloudu, kde je mnoho a mnoho počítačů a ty počítače se rozdělují mezi lidi podle toho, jak je ty lidi potřebují. To znamená, jeden člověk může v jednu chvíli používat desetinu nějakého počítače a přitom se o ten počítač podělit s ostatními.
a mrknutím oka může používat 8 počítačů naraz, protože potřebuje něco složitého vypočítat. A vtip je v tom, že ten člověk to ani nepozná, že používá 8 nebo 0,1 počítače, protože je to všechno v cloudu, je to mimo jeho dosah a používá to stejným způsobem, jako dneska používá elektřinu. Pokud vás tenhle přístup ke cloudu zaujal, tak rozhodně doporučuji se podívat na nějakou přednášku Simona Wardleyho a nebo si přečíst jeho blog Bits or Pieces.